Petr Nouza po porážce ve finále kvalifikace tady na ATP Challenger v Praze, když podlehl Filipu Hranskému ze Slovenska v poměru 1-6, 4-6, tak Petře, jak jste to viděl, ten zápas? No tak soupeř hrál výborně, bylo to těžký, já jsem se snažil nějak hrát svoji hru agresivně, chodil jsem do toho, nepadalo mi to moc dneska, ale nějak jsem se snažil a v druhém setu to bylo docela šancovní, měl jsem nějaký šance na returnu a nevyužil jsem je, pak další game na mě breaknul a bylo hotovo. V čem to bylo dneska teda těžký ten zápas, jak jste říkal? No tak on hrál výborně, on teďka má dobrý výsledky, si myslím, minulý týden nějak hrál dobře. Jako vlastně skoro asi nejlepší hráč, s kterým jsem hrál takhle na turnaji, takže dobrá zkušenost určitě. Mluvil jste, že jste měl nějaké šance, celkem byly 4 breakbally, tak co tam chybělo při těch šancích? No tak dva jsem měl hnedka v prvním gameu, to bylo takový, že prostě ten začátek, tak jemu tam něco nevyšlo třeba, tam se mi to nepovedlo využít bohužel. A pak v tom druhém setu za stavu 2-2 jsem měl 40-15 zase a tam jsem měl v obou míčích jako šanci to vyhrát, bohužel jsem to dal kousek vedle a pak už to nepamatuju, no, bohužel. Druhý set, ten byl vyrovnanější, tam už jste jí zmínil ten break v 7. hře, tak jak to tam probíhalo při tom vašem podání? No tak, teď nevybavuju úplně, co tam stalo, ale měl jsem hnedka 0-40. Pak jsem zahrál dva dobrý míče na 30-40 a pak jsem mohl zahrát trochu agresivně víc, bohužel jsem zahrál kousek vedle a oni breaknu. No. Tady v Praze jste došel do finále kvalifikace, což je váš největší úspěch na Challengeru, tak jak si ho ceníte? No tak jsem rád teďka za každý vyhraný zápas prostě, no jako v finále Challengeru to je to v podstatě k ničemu, ale jako jsem rád za každý vyhraný zápas. No. Co ještě tomu chybí, aby přišla ta hlavní soutěž na Challengeru? No tak nevím, no, aby to líp asi sedlo, prostě musím si ještě trochu víc začít věřit a myslím, že to je na dobrý cestě teďka. A poslední otázka, jaké jsou další vaše plány? Zkusíte štěstí na tom druhém Challengeru, co teď bude v Liberci? Hraju teďka dva futury na Slovensku. Tak jo, díky moc.